teda Matez, takhle jsem si ten výlet nepředstavovala. Samé dráty. Jituš, neboj, to jsou jen zbytky železné opony. Připomínka, jak vypadala česko-rakouská hranice před rokem 1989. Kousek za Čížovem už budeme v Národním parku Podyjí. Tak, to je něco jiného. Dyje jako na dlaní. Takže tam dole je Rakousko? Řeka Dyje tady tvoří přirozenou hranici. Tam dole je Hardek, nejmenší rakouské město, kterému vévodí hrad z 12. století. Hardek leží na soutoku Dyje a jejího nejsilnějšího přítoku mezi Vranovem a Znojmem, potoka Fungnitz. Hardek je takovým východiskem turistických cest do Národního parku Podyjí. No a my teď, mamko, budeme pokračovat nad údolím řeky Dyje proti jejímu proudu směrem na Vranov. Taťko. Čápy. To je čáp běžný, bílý, ale čáp černý je dokonce znakem Národního parku Podyjí. Taťko, to je jak z pohádky. Co říká náš průvodce? Zámek Vranov nad Dyjí patří k nejpozoruhodnějším stavbám středoevropského baroka. Vznikl přestavbou ze starého románského gotického hradu, poprvé připomínaného jako zeměpanská pohraniční pevnost, k roku 1100. Z něho si podržel dvě hranolové věže, část hradeb a budovy takzvaného předhradí. Současnou podobu mu dali po ničivém požáru v roce 1665 hrabata z Altanu. Ti na konci 17. století podle projektu císařského architekta Jana Bernarda Fischera z Erlachu nejdříve postavili a vyzdobili sál předků. V 18. století přestavbu završili obytnými budovami čestného dvora. Zámek po Altanech získali polští mníškové. Těm se tady ve Vranově povedlo vybudovat prosperující závod na výrobu kameniny. S nimi zpříznění stadničtí vlastnili zámek Vranov nad Dyjí až do počátku druhé světové války. A tohle je kdo? Jedna z posledních knížen. A nebo taky zámecké strašidlo. Mamko, prý po zámku chodí dodnes. Řeknu ti, Matez, že Vranovská přehrada je snad jedna z nejhezčích. To s tebou, mámo, souhlasím. A taky je jedna z nejstarších. Postavili v letech 1930 až 1933. Hráz přehrady je vysoká 60 metrů a dlouhá 292, pochopitelně, metrů. Podle rozlohy je desátá největší v České republice. Přehrada je totiž dlouhá asi 30 kilometrů a zasahuje až do údolí Želetavky, pod hrad Bítov. Takže teď nás čeká Bítov? Nejdřív uděláme krátkou zastávku na zřícenině Zornštejn. Hrad představuje nádhernou ukázku pevnostní architektury pozdní gotiky. Postavili jej bítovští z Lichtenburka v první polovině 14. století. První zmínka o hradu je z roku 1343, kdy jej
pozor, Karel IV., ano, ten Karel IV., potvrdil Lichtenburkům jako léno. Kdeže loňské sněhy jsou? Pojďme, taťko, raději na ten Beethoven. Tam toho zbylo trochu víc. Ale Květuš, nech se mýlit. Z původního středověkého hradu je tady jen břitová věž a část hradeb se vstupní branou. Vlastní palác, kaple i přilehlé budovy byly v první polovině 19. století přestavěny v neogotickém, romantickém stylu. Má přece nějakou historii, nebo ne? Bohatou. Nejdřív tu bylo Velkomoravské hradisko. No, tady na skále. Pak nad Říčkou Žletavkou Přemyslovci vystavili hrad. Beethoven byl totiž založen knížetem Břetislavem I. počátkem 11. století jako součást pevnostní linie hradů chránících česko-rakouskou hranici. No a za Přemysla Otakara I. počátkem 13. století se Beethoven stává centrem jednoho z moravských krajů, župy beethovské. A to je teprve začátek. Stejní Lichtenburkové, co vystavili naproti Zornštejn, se ve 14. století stali pány Beethova. Gotický hrad přestavili na zámek Haukvicové. Tady měl někdo hodně rád pejsky. To byl poslední majitel z rodu Haukviců. Byl to vášnivý lovec a máš pravdu, že pejsky měl hodně rád. Je tygr. Mamko, to je lvice z cirkusu Klucký. Aha. Koupili ji poslední Haukvic jako úplně malé štěně, teda kotě. No prostě malou lvici od Kluckých. A posledním soukromým majitelem hradu byl Georg Haas. Představ si, rodinu Haasu s Beethovem spojila náhoda. V roce 1912 si všimli inzerátu nabízejícího beethovské panství v novinách. Chápeš to, mamko? Haasové vlastnili vedle jiných statků taky vyhlášený obchodní palác Haasův dům na prestižní Körtnerstraße ve Vídni. A jsme zase u té Vídně. To bude asi tím, že se pořád motáme na jihu Moravy.